že se nechci jet, ale budem muset tam Já mu snad dám kartu, vole. Já mu dám kartu. Dobrá. Fuj! Tyhle ty dva týmy jsou vás kranti, no. Ty jsou strašně běhaví, to bude těžké. Ale to nic neznamená teď ještě, bude pojít. Ale tě drží, víš? Drží, ale kluci vydrží. Pastor rozhodne, těžké. Dobré? Jo. Dobré? Je taká lajna! Ne, rozhodčí, ty čumíš na to. Hrej, pastora Nemel. Lidu, klidu. Sám. Dobře. Dobrá, A čas, dva. Dobře, Rado. Dobře, Rado, dobře. Varo. Kus, gol. Sám. Dobré to je. Suchý kůň tam je. Vidí, vole, dívej se. Zasuň dole. Jestli nemůžeš vystřídat, jsme tu tři. Já, dobře. My jsme nás zabudili, že? My jsme nás zabudili. Ale kde to začnou, toho autu, pičo? Dobře, pojďme. My jsme Borgo!
Umí. Minulý rok byl větší. Tady to si ho beru domů, já ty